Tomáši, dnes kapitánská páska na ruce, ale asi trošku pálí. Ale kapitána vůbec nejde, tady jde o to prostě, že nehrajeme jako tým, že už dva zápasy do konce a někdo si myslí, že už je na dovolený, protože na to serem. Nechodíme do balónu, vypouštíme souboje, takhle se prostě rád nedá, že jo, most, i když je prostě sestupující, tak ukázal prostě, že nemůže vypustit žádný souboj, že se musí rád s každým. A dokud si to neuvědomí, tak budeme tam, kde jsme, že jo, to je na hovno, tady tak. Ty jsi tam měl také jednu šanci, když jsi šel z obrany a dokonce si tam potom po jednom závaru i pálil, takže i ty se snažil s to mužstvo vyburcovat jako kapitán. Tak burcoval to tam, myslí, že jo, nějaký akce se tam povedly, ale to jsou furt jenom náznaky, že jo, my si něco řekneme, ale nedodržíme to a hrajeme zase úplně co jiného, tady to je, ale to se opakuje, to není jenom teďka, to je už víc zápasů. Ta hra se nezměnila ani, řekněme, po té poločasové přestávce, takže nebyly tam dodržené asi nějaké pokyny? Tak pokyny nedodržený, že jo, tak druhou půlku jsme začali dobře. Moc nic neměl, my jsme tam nějaký šance, závary zase, ale pak je to o tom, že jdem vlastně souboj, nedůraz, prohrajem to. No a ten vlastně ze štěstí, že jo, ze štěstí nám, oni dají gól, ale to už je o tom, že my prohrajem souboj, ale jsme nedůrazní, že jo, prostě nás takhle potrstají a to není poprvé, že jo, pak už je to těžký to honit, že jo, tady 20 minut před koncem. Ten druhý gól také padl do otevřené obrany a krátce potom byla tam nějaká nesoustředěnost. Ne, možná potom, že jo, potom první jsme to chtěli hodně hnát nahoru, jo, ale tam zase propadlý balón a tam už to bylo prostě pochybě, no. Nepomohlo ani oživení sestavy střídáním, takže chyběla prostě ta spolupráce, souhra. Řeknu to takhle, nehráli jsme jako tým, šli jsme si zahrát a to je nahoru. S tímhle nemůžeme prostě uspět. Změníte něco do toho posledního zápasu s Kolínem, abyste z znojemského fanouška a sami sebe samozřejmě také nenaštvali? Tak změnit jediné, co se dá změnit, prostě, že budeme jezdit, že nebudeme mít pouštět souboje, ale to může říkat, co chceme, a to má každý v sobě. Buď tam do souboje půjde, nebo ne, že to už si prostě každý musí rozmyslet a pak, jestli chce hrát tady, nebo jde někam jinam. Dobře, děkuju.